Takže čo se ti zdraví z svých srdce z u nového videa ze hry GTA 5 Online. A dneska si ukážeme, jak se dostat do ostrova, jak by se tomu řeklo, prostě do nějakého skladiště. Takže můžeme jít na to. Nejdřív byste museli vedle této budovy, museli byste vyšplhat na všechny ty řebříky. Kdybyste se dívali, co je tady to za auto, to je moje. Jo. Takže musíte vyšplhat na všechny tyto žebříky. Pak se musíte jakoby skrčit. Jsem tady, se musíte skrčit takhle, no. Ne, tady ne, kamaráde. To je tady na druhé straně. No, tady nebyl. Tady na této straně. Musíte si vzít mobil. A musíte jít na nějakou tu misi, takže Martin třeba si dáme. Ne? Oh shit. To je trošku špatně, teďkon. Ne. Ale nesmíte se přemístit. Když se přemístíte, tak to bude v prdeli. Takže tam, kam se... Tak tam, jakoby, když tu misi zrušíte, tak tam prostě se spamnete. Takže takhle to správně není, jo? Takže já vám za chvilinku, já udělám teď střih a uvidíme se za chvilinku. Čau! Takže čo, jsem už tady a už jsem tady, takže pokud se mi to zase pohnojí, tak už to video ukončím a budete to prostě zkoušet dokola, dokud se vám prostě tam mise, dokud ji jakoby nepřijmete, nespustíte, tak by se vám jakoby měl změnit pohled a jakoby, že by se měl trošku popovýšit jakoby nad vaší hlavu trošičku. Pokud mi to vyjde, tak uvidíte to, co já myslím. Najednou, že zešedivý obrazovka a jakoby, že se trošku rozmaže a zešedivý. A spustí se mise, ne, skrč se. Skrčit, kamaráde, jo, skrč. Ne, skrč se, kurva, no, konečně. Dáme si Geralda. Takže to je ono. Jop, takhle by se to mělo udělat. Takhle by ta obrazovka měla nějak by se udělat takhle. Spustí se jako mise. No, můžete dát pryč. A už najednou se spavnete vevnitř. Jep, jste tady. Takže já se s vámi teďkom budu možná za chvilku loučit. Nemožná, ale určitě. Protože já nemám moc času teďkon. A takže já se s vámi, jo, teprve teďkon se s vámi loučím, takže já se s vámi loučím. Takže čau!